Zvonky staré minží. A už zvoň. Ukaž to, už kameruj. Počkej, Už kameruješ? tady toto a jdeme na návštěvu. Ganža Kárka. Odra. Pan Gaďurek už nás očekává. Sadím se 100%, že bude v pyžamu. Bude hrát Vovku. Mění se nám plány. Přestávám slyšet. Milostivý pan Gaďurek nám nechce otevřít. Tady přijíždí Svatá Hadra. Svatá Hadra. Milostivá paní už nám jde otevřít, kameruj to. Milostivá. Kameruj. Dobré, prosím vás, můžeme se vás zeptat, jestli je doma pan Gaďurek? No tak se jdem podívat. Jdete ven, oba dva, dokud se na něj nedozvoníte. Dělej. Komu tam něco chrčí? No co? Nepočkáte do té doby. Budete prostě tady a se postříme. Nařeváme Gaďinu. Výborně. To se celé ciga tady. O, tak si byl. Tady milostivá paní nám dovolila. Jo. Dobré, tak paní milostivá Handrová kurka, šňůrová píča. Už mu to zdechlo. Zazvoníme. Na Jara Kárka. No, na Gabi.